Dobrý den, vítám vás u dalšího rozhovoru, tentokrát opět o marketingu. Mým hostem je specialista na performance reklamu a spoluzakladatel marketingové agentury Filipes Media Ondřej Vodehnal, který se se svým týmem stará o kampaně velkým hráčům, jako jsou kola Merida či síť Traffic Relay. Ale mezi jeho klienty patří i rodinné firmy nebo startupy. Povídat si dnes budeme především o e-shopech a výrobcích. Ondřej, já tě vítám, ahoj. Ahoj Jirko, tak z tvý zkušenosti, jak e-shopy přemýšlí nad svojí strategií v marketingu? Zlepšuje se to? Hmm, záleží, jako Co se vám vždycky to reflektuje zájem toho, toho trhu, těch lidí, co chtějí si chtěj vůbec nakupovat, jestli mají peníze, co se děje ve světě. A je to jako dosti flexibilní. V zásadě jde o to, že jsme vypozorovali za ty roky, že jsou tři takové základní strategie, jakou cestičku se vydat. A to jsou ty tři cesty, po kterých by se ty e-shopeři především ta, na ShopTetu my máme výbornou zkušenost se ShopTetem, protože jsme, je to jako je naše jakoby hlavní klientská skupinka a ty tři strategie se vlastně jsou postaví na tom, že to si musíš říct, jestli prodávám to, co půjde českého internetu, tu chvíli bojovat cenou, nebo samozřejmě nějakou formou, ale ne každý si to vědomuje. Druhá taková ta cestička je to, že jsem unikátní výrobce a chci prodát jen u sebe, tu chvíli nejít na žádný jakoby mol a podobně a nedávat si ho tu kukačku do hnízda v inzerci a zdržovat si tu inzerci. A třetí možnost je samozřejmě se velkou obchod a v tu chvíli samozřejmě zase nebojovat s těma svýma odběratelama. Zní to poměrně logicky, ale chci to dneska s tebou trošičku víc probrat tady téma, protože se setkávám během různých jako přijímání klientů, analýza podobně s tím, že i velkým podnikatelům tohle není nějakou formou jasný a de facto trpí hlavně jejich inzerce a výkon e-shopu potom. A co jim není jasný, jestli vyrábějí nebo přeprodávají? <laughs> Ale každý e-shopper to dělá kvůli tomu, aby samozřejmě vydělal a snaží se maximalizovat svoje zisky. Ale dělá to třeba i tak, že v tu chvíli hledá různé další cestičky, kde prodávat a hledá nový kanály. Ale třeba jeden z těch, těch kanálů, který já bych řekl, že je taková největší kukačka v hnízdě. Je třeba, když člověk jde na mol nebo na olzu, Protože sledujeme u našich klientů, kteří šli na mol a na alzu, tak ty prodeje nejsou moc velký, ale zároveň mol a alza dává do inzerce obrovský prachy, co se budeme povídat. Oni jako neřeší, nechci říct, že neřeší ziskovost, ale jde o to, že ty budgety jsou tam mnohem větší a hrají si tam úplně z segmentace než průměrný e-shopper. A stává se mi to, že v tu chvíli, když ty lidi jdou třeba na tu Alzu a najednou v ideálním, nejhorším případě, tak v tu chvíli nám třeba inzerce během Vánoc vystřelila o 40%, ale tržby rozhodně nešly tolik nahoru. PNOčko šlo hodně nahoru. Ale v tu chvíli, když jsme ty kampaně stáhli nebo vypli, tak ten člověk přestal prodávat úplně. Jo, Třeba konkrétně na Google. Bavíme se o Google kampaních, hlavně nákupovkách, ale i na seznamu tohle dělá. A hlavně o těch, jakoby v té fázi think, jo, jak je ta metodika see, think to care, takže v té fázi, kdy ty lidi přemýšlí nad tím nákupem. Tam de facto člověk váčí potom nejvíce. No dobře, ale co to znamená v praxi? Mám teda přemýšlet nad marketingem úplně jinak, pokud mám unikátní produkty a pokud přeprodávám něco, co má víc e-shopu? No, jasně, rozhodně. Hle, uh, když pojďme si říct, že jsi unikátní výrobce, pojďme si říct něco, co je nějaká tvoje rodinná firma, třeba děláš, um, za uh, nějaký dobrý domácí paštíky nebo něco takového a řekl jsi, že jsi dobře, tak chci teďka maximalizovat svůj prodej. Samozřejmě, máš dvě základní cesty, jak jsem říkal. První je, že začneš jít velkou obchod, anebo sám si začneš prodávat. Spoustu lidí právě si řekne, já chci dělat oboje, chci jít oba dva tady, ty kanály, a v tu chvíli ty dva kanály si začnou proti sobě korvat. Takže v praxi to znamená, že v tu chvíli, když je jako chci to budovat já sám nějakou formou, tak jít na ty výkonnostní kanály, nechodit na ten velký obchod. A třeba například v praxi teďka se nám velice osvojil, osvědčilo kampaně na TikToku. Já nevím, jestli s tím máš zkušenosti, nebo jste už od někoho slyšel v nějakém povídání, ale třeba výkonnostní kampaně na TikToku v tu chvíli jsi nějakou formu unikátní a můžeš si diktovat tu cenu, tak to je ta pecka. To je nejlevnější a nevýkonnější kampaně samozřejmě, Musí to být trošičku na tu cílovku, ale už jsme zkoušeli třeba elektrokola na TikToku, Hle, a běží to nějakou formou. Jo? Takže to je jako super tohle. Jo? Takže jako obecně pracovat s těma moderníma kanálama a jak ty si řekl správně v praxi, hnedka za začátku si říct, ale chci co dělá, prodává půlka českého internetu, nějaký dropshipping nebo něco takového. V tu chvíli já říkám bojovat cenou, to znamená, že dělá nějaký diamantský pricing, v tu chvíli člověk brutálně ušetří na ceně inzerce a v tu chvíli, když neprodám co půlka internetu, tak se fakt rozhodnu. Velký obchod nebo, konce, nebo prodám přímo já koncákům o bojování cenou mi spousta hostů řekla, že to je ta nejhorší možná strategie, jakou firma může zvolit, je to pravda? Ale já nesouhlasím. Naprosto upřímně nesouhlasím. Uh, totiž bojovat cenou je Záleží, jo. protože v dnešní době, Gord, když máme nějakou momentálně ekonomickou krizi, Ukrajina a takovýhle ty věci, co se momentálně dějou, tak co se budeme povídat, každý, i kvůli třeba energii, kvůli tomu, kolik lidem přišlo doplatky za plyn, za elektriku, mají hloubč do kapsy. Zároveň na spotřebitelský standard je poměrně vysoko, takže ty lidi chtějí si ty produkty koupit. A ve výsledku je jim jedno, když ten nový Samsung nebo něco takového. Uh, u té elektroniky, elektroniky je to trošku speciální, ale ten nový Samsung, jestli si koupíš z Alzy nebo z jináčího e-shopu, samozřejmě u té Alzy je to takový na hranici, ale jde jim hodně i o, tej cen, o, tu cenu a samozřejmě i o kvalitu té služby, ale ta cena začíná být čím dál důležitější. Já když se s klientem bavím o tom pricingu, předělávání, já to používám třeba od Mergada Pricing Fox, tak uh, všichni si představují tak, že de facto si severou tu marži a prodělej na tom, že toto nejhorší, že najednou budou mít menší zisk, víc balíčků balit a takhle. Ale tady ten dynamický pricing se dělá na základě z toho, jak je člověk napárovaný na heuréce a za kolik prodávají ostatní. A je to jednoduché, když já si řeknu, chci být okrunu nejlevnější na českém internetu, zní to šíleně agresivně ta strategie. Je. Samozřejmě nastavíme si nějaký omezovače na marže, ale v praxi to znamená to, že když chce být okrunu nejlevnější a ten druhý Prodává za nějakou částku, plácnu, já jsem prodával za 30, druhý prodává, no potažme teďka první za 25, tak já si přecením na 24. Pořád má mám menší marži. A já teď si vím, že se stane to, že ten, podle kterého jsem přecenil na, na těch 24, potažme 25, vypadne z inzerce na heuréce. Dojde mu ten produkt nějakou formou. A ten třetí v tuhle tu chvíli prodává za 35 korun. Takže já najednou se mi to automaticky přecení na vyšší částku, když se dělá ten dynamický pricing. Pořád jsem o korunu nejlevnější, ale čistou marži máme výsledku vyšší, než kdybych si to nastavil manuálně. My třeba u toho pricingu se setkáváme s tím, že víc než polovička těch produktů, co se přecení, se zdražuje, protože mode jde nahoru. Takže ve výsledku máme to, jakoby, píšeme na to případovku teďka, ve výsledku ta čistá marže, a kolik člověk vydělá, je úplně nejlepší. Nemluvím o tom, že jsi nejlevnější, tak ti reklamu v dnešní době dělá zbytek těch prodejců, protože ty lidi jdou potajit ceně nějakou formou. Hmm. No dobře, takhle to zní hezky, ale přesně, jak velký, tam, je, bo jak velký prostor tam zbývá pro marže? <laughs> pro marže je to jednoduchý. Člověk si nastaví třeba na kategorie nebo na konkrétní produkty nějakou marži, kterou chce mít, přes kterou nejede vlak. Dám příklad, 1,2 uh, nákupní ceny. Člověk musí znát nákupky, což třeba ShopTet a jinakší e-shopový řešení, který to umí, uh, jsou na to dosti dobře připravený. A v tu chvíli, když my si pošleme do feedu nebo do nějakého toho nástroje, my, no, my si obecně hodně optimalizujeme na marže kampaně, takže to jde o to, že my vezmeme, hele, nákupku máš stovku a chceš mít na tom vždycky 20 korun, takže chceš minimálně, ta nejnižší cena je 120, ale chtěl bys prodávat i tání seti za a my tam máme potom ten buffer na, tu, na, těch 120 a v tu chvíli, když by najednou ta konkurence šla na, že by jsme to měli prodávat třeba za 118, v tu chvíli je samozřejmě lepší se na to vykašlat, na tu cenou válku. Vrátit si tu původní cenu, za kterou chceme prodávat a čekat, než se to jako uklidní. Hmm. A díky čemu si ti nejlevnější mohou dovolit být nejlevnější? To je samozřejmě dosti šibalská otázka. Samozřejmě, když člověk přijde jako úplně nový na jsem nový e-shop a řeknu si, že budu prodávat to, co prodává půlka českého internetu, tak si člověk většinou na ty skvělé marže nedostane. Samozřejmě to stojí na velkou objemu, jaký má kontakty. vím třeba, že Notino hodně dokáže být nejlevnější díky tomu, že produkty získává třeba od polských velkou obchodníků, ne pro Českou republiku a ty mají zase jiné podmínky. Takže je to častokrát o to, ten stejný produkt se na za nejlepší cenu, klidně i napřímo. Například se to hodně setkávám s tím, když někdo prodává produkty z Číny, který tady prodá nějaký předprodejce, tak normálně řeknou, napíšou do Číny, řeknou, ale koupím od vás kontejner. A oni řeknou, OK, nám je to jedno. Jo, takže vždycky je to o tom získat ten produkt za co nejlepší cenu, to s tebou souhlasím, to je takový ten kámen úrazu a samozřejmě to je to, kde člověk může narazit. samozřejmě, proč já jsem tam řekl Samsung a potom jsem řekl, ty ta elektronika je speciální, ta elektronika je v skutku velice speciální a tady ten, samozřejmě tady ten pricing se dobře dělá třeba u potravy nebo u hraček, u produktů, ale ta elektronika, kde je ta marže jako fakt prťavoučka, tam je to samozřejmě těžší a tam si člověk pere s těma největšíma zajetýma českýma hráči a třeba ta elektronika s tím, jako umíme pracovat, děláme, máme nějaký elektro, ale je to teda, jak bych to řekl, hodina na tam člověk musí jít, je to dost těžký. Ty jsi několikrát zmínil, že, nebo zmínil se e-shopy, který chtějí prodávat to, co prodává půlka internetu, takový ještě dneska vznikají? Ano, ale mně to přijde občas až neuvěřitelný, ale všeobecně mám zkušenost s tím, že dosti, no v dnešní době, kdy už máš nějaký nástroj, třeba který na ShopTet umí dobře natáhat dodavatelský feedy, tak ve výsledku založit si ten e-shop nemusí být zas tak složitý. Spoustu třeba klientů mají to, že mají nějaký třeba 10 svých klíčových produktů a 3000 nějakých cizích produktů, cizích, z dropshippingu a tuhletou formu a tím nafukují jakoby zásobu a množství těch svých produktů. setkávám se s tím, že vznikají i e-shopy, i takový máme, který už jsou v nějakou formou na trhu a najednou si řekli, tak já teďka začnu prodávat přesně co půlka českého internetu, když to jde alze, mě to poje taky a tam přesně narážíme s tím a já to dělám poměrně často s mýma klientama, že řeknu, hele, na tohle se radši vykašleme, tohle radši nedělejme a pokud to máme dělat, tak musíme si přesně říct, jestli to za to stojí. A v tu chvíli jako ta strategie, ten prodává, ten pricing u toho, co prodává půlka českého internetu, samozřejmě není to jen o tom nastavit ten, nějakou tu automatizaci a těšit se hezkých výsledků. Je to víc o té analýze, o tom jakoby přemýšlení nad tím trhem oproti tomu, když jsem unikátní, kde je to spíš o té kreativě a na, o tom nápadu. Jo, ale jako... Pokud někdo prodává něco, co prodává půlka internetu, tak to nejspíš logicky asi hodně lidí chce kupovat. Co mám dělat v případě, že uh -huh. prodávám právě něco unikátního? Je to třeba nějaký můj unikátní výrobek, uh -huh. který vlastně ale možná nikdo nehledá. Hmm. To je takový kulšácký samozřejmě jde o to, že taková ta klasická metodika sifting to care tak my de facto tady se pohybujeme v té fázi C, kdy tomu člověku se musíme vypálit do sítnice nějakou formou. De facto ne, že on má potřebu se koupit pračku, ale ten náš produkt, ať je to například, nevím, úžasná domácí dřevěná lampa, která, která uh, je podle nějakého návodu mýho pradědy, když to řeknu takhle do extrému, tak my musíme prvně k tomu člověku vypálit do sítnice tu informaci, že taková lampa existuje, což jsou skvělý nějaký videoformáty v dnešní době. Strašně rádi pracujeme s YouTube reklamama ten Facebook a spol ten začíná být poslední dobou poměrně drahej a už přestává být efektivní. A jak jsem řekl před chvílí, TikTok. Prostě TikTok a k tomu ještě Reels na Instači. To jsou prostě skvělé věci, které nám dobře fungují na této fázi, kdy to máme vypálit do sítnice. Ale samozřejmě, těm lidem to musíme odprezentovat tak, no se vlastně to těm lidem musí odprezentovat tak, a tím dává logiku to vůbec koupit. Samozřejmě, pokud já mám produkt, který je naprosto k ničemu, tak já se s těma klienty, když, když, my máme nového klienta, tak já tomu říkám vždycky, hele, detekt, já jsem takový ten doktor a máme stupní prohlídku. A hezky se o tom popavíme, o maržích, strategii, jak to máte vymyšlený tak menc. A už se mi stalo párkrát, že jsme už na té první schůzce si řekli, tak tady ten produkt, to hele, to... Ne, nechci říct, že to nechceme dělat, ale dávám předem vědět, že pokud vy něco totálně předěláte, nevymyslíte to jinak nějakou formou, nejde o marketing, jde o ten samotný produkt, tak to je má celou na, jako na, na, jak bych to řekl, na úspěch, proto je ten produkt, když to řeknu, nějakou formou k ničemu, nebo někdo jiný prodává něco úplně stejného, tahá to třeba například přímo z Větnamu, třeba takový bambusový brčka má zkušenost s tím a mají to opoličku levnější, proto mají lepší jakoby, podmínky pro velký obchod, v tu chvíli to je má smysl. Jo. Takže je to taky dosti složitý u toho, když jsem unikátní, ale třeba mám skvělé zkušenosti u té unikátnosti s oblečením. Jo, to je třeba super, protože vždycky je to nějaký autorský šití, nebo je to spojené s nějakou, jakoby, tou identitou toho, kdo to vyrábí. A to jde mnohem lépe, než když je to něco, co je nějakou formou nepraktický. No a, <laughs> a jak něco to... takového prodávat, i když je to třeba ta móda, a je to autorský šití, jak jsi to nazval? Hele. Um, určitě si viděl uh, třeba Erika Fashion a tady ty e-shopy, to se mi strašně líbí, jak to mají udělaný. Uh, je to prostě o tom, že ať má člověk jakkoliv skvělý oblečení, tak je to o té foce, je to o tom, že ty, když to dáš na krásný lidi, například to oblečení, tak to oblečení je mnohem krásnější. Když máš nějaký svoje oblečení, které je no name, ale k tomu se vezmeš pásek, Gucci a luxusní klobouk a k tomu držíš ten Apple a dáš ten lifestyle do toho, jako, do toho celkovýho dojmu z toho e-shopu, tak potom ty kampaně samotné už nemusí být tak extrémně složitý. Samozřejmě já Erika Fashion do čísla nevidím, ale rozumíme, rozumíme si, kam jako míříme, jo? protože v tu chvíli jsou u toho oblečení. Uh, to je fakt postavený na tom, to spojit s nějakým tím lifestylem nebo s nějakou myšlenkou ty subkultury, na kterou cílíš. Třeba například uh, City folkcore, co jsou ostraváci, kteří žijou jak, jako streetem a ty mají fakt krásný až umělecký materiál na téma přesně streetový oblečení. A funguje to super, je to skvělý, jak to mají prostě udělaný. A to je u toho oblečení skvělý. Já řeknu jako takový ten špatný příklad se s oblečení. Uh, mám zkušenosti s tím, že někdo si řekne, hele, mám tady výhodné podmínky na oblečení z Turecka. Je to oblečení, které nějakou formou vypadá a dám to na e-shop je fotky toho oblečení. Ruto do glamy, ruto šude, mimochodem glamy je teda obrovské jako žrout kreditů a tam, když to nejdobře udělaný, tak to dokáže lidi sežrat i s nohama, jak já říkám to prostě jim kredity vysajen, tak lens. A nic, neprodává se, má to péno Protože ty lidi si to oblečení nedokážou představit na sobě, nebo v lepším případě na někom, kým by chtěli být. Což třeba u toho oblečení mi přijde jako jeden z těch nejlepších typů produktů v tu chvíli, když unikátní a prodávat sám. Uh, jen hmm. doplním drobnost. Samozřejmě se stane to, a máme třeba takový klienty, který je oblečí, jedou to tímhle ten styl, ale nechtějí prodávat jako konca. Tě by velkou obchodník. A v tu chvíli ta strategie mezi tím, když já jakoby chci prodat jako konca nebo jako velkoobchodník, je velice podobná ale ty metriky jsou inačí, protože když já jsem ten velký obchodník, tak mě, nechci říct, že nezajímá, kolik prodám na tom e-shopu, který je ten katalog jako venkovní, ale pro mě je důležité to, že má novou kolekci, kterou dobře odprezentuju a potom dámy naběhnou do obchodu v jejich městě a nakoupí si tu jejich novou kolekci. Což samozřejmě, i když ty jako kanály jsou velice podobné, tak to doměřování je potom inačí a ten přístup je taky inačí. Když hmm. jsi zmínil Erika Fashion, já se se zakladatelkou Eriku Eliášovou znám, uh, tak ji nevidím do čísel. Nicméně, jestli si dobře vybavuju její příběh, tak ona začínala, uh, tuším tím, že prodávala na Facebooku po skupinách, na svém profilu a podobně. Hmm. Teď si nejsem úplně nejsem stoprocentně jistý. Nicméně začínala postupně, pomalu, jedním kanálem a postupně to rozvíjela do té podoby, hmm. kde je to dneska. Ty tady říkáš, hele, dělejte YouTube, dělejte Instagram, dělejte TikTok, říkáš spoustu věcí. Uh, dává to pro začátečníka smysl? Nebo je lepší se zaměřit taky na jedno a to opravdu vytěžit? <laughs> Ale um, stává se mi a poměrně často třeba v tom oblečení, když už se bavím o tom segmentu jako moda, jo, tak přesně, co ty si říkal, že někdo prostě si to butošil nebo přeprodává, ale umí s tím hezky pracovat a postavil to na Instagramu. A setkáváme se s tím, že prostě ten člověk to dělá jako srdcař, postupně to vyroste. A on de facto ten, to zaměření na ten kanál, vzniklo nějakou přirozeně. Samozřejmě souhlasím s tebou, že uh, by se měli trošičku nějakou formou ty kanály volit tak, kdy my si řekneme, OK, daj ten kanál, teďka nám šlape, tak pojďme ho těžit a postupně přidáváme další do toho jakoby marketingového orchestru. Ale musím říct, že uh, mám nejradši klienty, který to začíná dělat tak, že přesně dávali na Instagram nějaké fotky, skupiny, pak si založili nějaké klidně i ne zrovna hezky udělané třeba nějaký e-shop, ale jsou to srdcaři, nejsou to prostě lidi, kteří jsou marketáci, kteří dělají UX, kteří dělají takovýhle věci. Ale i tak se jim dobře prodává, protože to jsou ty oblečení, když to řeknu od Eriky, od Marušky nějakou formou a postupně jim to vyrostlo, mají i nějaký organik všechno a potom, když do toho nastoupí nějaká agentura, která umí spustit ten orchestr, například my, tak ty výsledky jsou, já nechci, já, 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 já nikdy nic negarantuju, to, jako, to nikdo nesmí garantovat v marketingu a když to garantuje, tak nejspíš nějakou formou kecá, jo. ale je to velice pravděpodobné, že se to moc hezky povede, moc rychle se to chytne a de facto já říkám to, že ty činnosti, co dělá marketingová agentura, častokrát bývá, že se to veze na nějakých trendech, které jsou buď to společenský, nebo už vybudovaný v nějakém tom segmentu na člověku. A ta marketingová agentura samozřejmě by měla diktovat nějakou formu trendy. Ale v tu chvíli, kdy se sveden, sveze nějakým trendu, nebo myšlence, nebo jménu nějakého toho e-shopu, který jako dokáže pořádně, bych to řekl, vyleštit, jako, ať krásně jako svítí, tak ty výsledky jsou mnohem lepší. A tady ty lidi, které organicky vyrostly, tak potom ten růst dokáže být velice skvělý a spoustu lidí to zvládne i nějakou formou své pomoci do dost dobré úrovně, do dost velkých prodejů. Ty děláte marketing sám. To stoprocentně i do hodně velkých čísek, co jsem zažil. Nicméně to, co říkáš, tak vlastně znamená nestydět se za amatérismus, nestydět se za to, že to neumím udělat dokonalý a že nejsem všude. Je to tak? Ano, ano, ale takhle. Já říkám, nebo mám zkušenost takovou, že prosím vás, spojte si s, tím vaším e-shopem ten váš obličej. Prostě nestýte se za to. Klidně to, že jste začínali v garáži, že jste, že jste to pomalu šili nějakým hrozným způsobem a teď jste se vylepčili, ale mám vyzkoušený to, že ty e-shopy, který, hlavně to u těch, kterých třeba prodávají co půlka internetu, ale i u těch třeba to spojit s nějakou formou, s tím obličem, aspoň malinko s nějakým příběhem. Taková ta kouzelná stránka o nás, která jako podle spoustu lidí může být až zbytečná, tak já ji mám strašně rád, protože i z Analytics potom pozoruju, že čím víc se potom i na těch sockách a všude to spoje s tím obličem, ty víc, tím víc ty lidi chtějí žít nějakou ten příběh. A ano, samozřejmě všichni jsme lidi, každý má nějaký, jak bych to řekl, úspěšný období a horší období v životě. A když se to spojí s tou značkou, samozřejmě ne horší období typu, že jsou špatné recenze na heureka že se dodává zboží a podobně, ale že se třeba válčí s nějakým to, že třeba si objednala špatná látka, tak se potvrdí, jako říct, ale tak to z toho nešijem, teď nám přišla špatná, jejda, musíme sehnat novou, Zdrží se nám objednávka, tady ty věci s tím spojovat, ale to, to je prostě něco, co žádná marketingová agentura kreativní pořádně neumí udělat. A já mám vždycky nejradši, když ten obsah jde z velké části od toho klienta, když on se němu věnuje a my s tím potom pracujeme, než když my, jako my mu tady ten příběh vymýšlíme za něj, protože my jeho život nežijeme. My tam s tím nejsme 24/7, my jsme mu koukali pod ruce, neslyšíme, jak se tam baví se zaměstnancama, nevíme pořádně, jako nechodíme do těch firm, protože my jedeme hlavně onlineové, jenom prostě přes takhle, jak se spolu povídáme, tak vypadá většina našich schůzek a díky tomu dokážeme jako řešit celou republiku a podobně, ale jak jsi prostě říkal, to nestydí se za to. Takže autenticitu si u vás objednat nemůžu, tu mi nedodáte. Bohužel, ale... Můžu se vynasnažit, ale nebo autentický. <laughs> ne, to... Jak se mají tyhle ty e-shopy, který vyrábí třeba něco unikátního, mm -hmm. pravděpodobně to bude i dražší, Vyrovnat s tou levnější konkurencí? Uh, jasně. Hmm. Ale přemýšlím, jak na to přesně odpovědět. Jsou to dva případy. Uh, a oba dva jsem zažil. Řeknu nejdřív takový ten, ten, o který jsme se bavili předtím. Jde o to, že mám velice podobný oblečení, neli stejný, akorát uh, dám mu svoje pozlátko, anebo. Rozumíme si, je to s tím autorskou značkou nějakou formou a v tu chvíli. Samozřejmě je to o tom, jak to člověk jakoby dokáže zaobalit, tak je to jako super, jak, jak proč on jeho příběh oproti titulu No Name, který prodává za mín. To je ten případ, kde se s tím dá lépe bojovat ale normálně jsem zažil už několikrát to, že člověk byl velkou obchodník, a to je zase těch, jako, ten, ten, příklad toho smutného příběhu, přesně s tím, co ty jste jako mě nakousl, byl velký obchodník a jeho odběratelé nedodržovali malé obchodní ceny doporučení a podráželi ho. A normálně jsem zažil to, že jeden z našich jako by, klientů dal obrovské množství svých produktů do, do velkou obchodní sítě, a aby se všichni toho zbavili, tak normálně rozjeli cenové války mezi sebou, což mělo za následek toho, že kompletně ten e-shop toho jakoby nějak vyhledoval a ten člověk se potom velice těžce z toho dostával a musel jakoby seřezávat vlastní odběratele. A řeší to s nimi, jak to vlastně se jí vyřešit přes právníky a podobně. A v tu chvíli, když ty jsi velkou obchodník a nasnadí tohle, tak to je, to je, to je jako noční můra každého velkého obchodníka, ale vzniká to často z toho, že ten velký obchodník nemá často hlídat a častokrát to doleze do nějaké vzdálenosti. Mě třeba u velkého obchodníku, zase přes nějaký ty nástroje od Margada, Pricing Fox nebo Bidding Fox, nastavujeme monitoring trhu a hlídáme těm velkou obchodníkům, jestli je někdo podráží, vokolik. A v tu chvíli potom samozřejmě ten boj mezi těma jednotlivýma um, e-shopama, musí přijít nějaký diktátor ze zhora, který dodává a narovnat celý ten trh. A proti tady tomu, pokud nikdo není schopný toho udělat, tak se boje velice špatně. Což jako jsem trošičku odbočil od původní otázky, ale fakt jsem se s tím, s tím jako několikrát setkal dokonce už a s tím se jako fakt potom levný, dražší, to už ve výsledku není o těch cenových válkách, ale to čistě prostě je o tom, kdo má větší ramena, aby ten trh srovnal potom. Hmm. Ty jsi několikrát narazil i na zdražování marketingu. Je to něco, co mi potvrzuje řada, jak specialistů, tak třeba mm. i šupařů, že jim rostou náklady na marketing. Uh, co, čemu ta cena roste? Zmínil jsi ten Facebook. Co roste mm. dál? Uf, všechno. Všechno? Je to opravdu všechno? všechno, ne, to za, zase bych to tak neřekl, jo, to bylo trošičku jako s nadsázkou řečeno, ale vem si, že veškerý zahraniční mm, nástroje se počítají z dolarového kurzu, že jo. Takže když máme jako to je jedna věc. Druhá věc, samozřejmě, je to auční systém, který reaguje na to, když někdo do toho hodně sype a snaží se to sypat a ostatní se snaží sypat taky. A co se vám povídat konkrétně Google, ten šíleně zdražuje z jednoduchého důvodu. Máme tu strategii jako maximalizovat konverze nový kampaně, máme tu chytré kampaně, kde neovládáš bidding teoreticky a spoustu e-shopů na tom jede nějakou formou. A ty kampaně se postaví na tom, že se jako fakt hecujou a doufají, že ten člověk si koupí a doufají, že se trefí do toho roáska a potažmo PNOčka. A tu chvíli uh, se stává to a já tomu říkám, a řešíme to normálně s klientama jako odvykačku. Já tomu říkám, on to kolega nemá rád, když tak nazýváme, to tak na to prostě feťáci na Google, Tady jsou totálně závislí na Google, Facebooku a tady těch kanálech, který zdražují nějakou formou. A, a nějakou formou, ale ty tržby uměrně nerostou. To je přesně to zdražování. Ale jsou, v takovým pasti nějakou formou, že v tu chvíli, kdyby se takhle vypla inzerce, nebo se stáhly náklady, tak jejich prodeje nepůjdou třeba o polovičku důlu, kdy se sníží investice, ale o 90%. A je to Jinými fakt, slovy doporučuješ diverzifikovat. Přesně, přesně. Pracovat s retencí. Ale hromada e-shopu vůbec nepracuje s retencí. Třeba i takovou tu pitomost u vozovkách. No a přitom úžasnou věc. Když je balíček, a víme, že přišla recenze na Heuréku, tak zvednout telefon a zavolat u těch začínajících, ne u těch obrovských, ale ty obrovský to můžu udělat taky. Dobrý den, bylo všechno v pořádku? Ano, ne. Ne, řeším. Tu chvíli než vznikne špatná recenze. Ano, bylo to výborný, skvělý. Tak když nám dáte recenze na Heuréku, tak vám pošlu slovy kupon na další nákup. Jo, děkuji, že jste s námi. A potom člověk zkontroluje, jestli přišla ta recenze, na Heurece vidí přesně ID v té objednávky a podle těch jako recenze a pak třeba v ShopTetu například změní stav objednávky na dále recenze a v tu chvíli mu přijde automatizovaný, automatizovaný e-mail nebo v e-mailu nebo v nějakým nástroji. Ale tenhle dá recenzi tu chvíli mu mm. uh, přijde ten kupon. A ta recenze, to je prostě tam, jsou obrovský peníze a většina e-shopů na to kašle. Zpátky ještě k, k, k těm cenám. Proč to rostou ceny marketingu? Co zatím je? Dolar, jako kurz dolaru? Uh, hele, je to podle mě hromada jakoby elementů, které se jako, jako zbíhají. Jsou to samozřejmě nějaký tady ten kurz, ale toto to, jako nebo ta jakoby hlavní, hlavní věc. Na tom to asi nestojí. Na tom to nestojí. Aukce, aukční systém, a od toho se odvíjí vlastně ten zbytek, uh, protože je to nějaký algoritmus, který je postaven nějakých pravidlech. Máme nějaký systémy, které nějakou formou uh, jakoby bydujou ideálním případě automaticky. A ta aukce se, máme, už nemáme strategie většinou CPC, že jo, cena za proklik. Máme většinou maximalizovat konverze, rázky a vůbec jako neřídíme nějakou formu, vůbec, to zní se hrozně, jo. ale u těch kampaní jako nejde moc jako pracovat s tím biddingem, krom toho, že člověk to nějak elementárně rozseká na součástky, třeba podle marže, s čím my jako rozsekáváme. A to je jeden jako z, jako z, jak s tím bojovat, ale obecně ta cena podle mě roste hlavně kvůli tomu, že velký hráči do toho simpají čím dál víc, protože chtějí dobíjet ten trh. Uh, vem si, jak to vypadá v Americe s e-shopovým třeba jako uh, trhem. Tam prostě to Amazon dobil. A z, z, té, mojí z té skupinky jedna, což se být prodávce půlka internetu, tam to moc nemá smysl, že Tam třeba velkou část těch kampaní potom dělají ty unikátní nějakou formou a zbytek jde na Amazon. A já si osobně tam myslím, že v České republice tady tím směrem jdem a takovým Amazonem se chce stát Alza, Mol, parfémech a v dopenkách Notino a chtějí si jako ten trh urvat. Já to vidím ve statistice aukcí potom jako v Google a podobně. Chtějí si urvat jako co největší podíl toho trhu za tu cenu, že to totálně přervou. Což samozřejmě u těch lidí, kteří potom to mají poměrně těší. a myslím si, že hlavně ty velký hráči nafukují tu cenu inzerce, co se týče Google. Co se týče Facebooku, jako um, jako takhle, já jsem Facebook do nedávna strašně zbožňoval, tak před rokem a půl přišel mi to nejlepší kanál a podobně. Ale poslední dobou si z toho, hele, je možný, že hromada lidí by se nesouhlasilo, jo? Ale poslední dobou se z toho stal takový obrovský zabagovaný paskvil, který jako, hele, třeba teďka zakázali, budou niž, úplně rušit hromadu cílení podle zájmu a podobně, protože to musí být uh, jak, lebo, no prostě společensky americky přijatelné. Nemůžeš na práci cílit pomalu na pohlaví, na věk. Jo? Spoustu těch všech různých cílů, teďka rušej. Což je spojený s tím, že musíš do toho víc jako, strkat, protože máš širší cílení a zase se ti celá ta inzerce jako nějakou formou nafukuje. Za mě teda. A co se týče seznamů a těch českých věcí, ty si to dychtujou sami, heureka, že na Vánoce zdražuje, různě pořád s CPCčkama jako trošičku základníma, jako by předělává heureka, teďka zavádí svůj automatický bydovací nástroj, zase aukce. Všeobecně bych řekl, že to, to nahoru, ta, ať to jako ukončím, to téma, proč se zdražuje, je to, že ten český e-commerce dá víc lidí do toho nějakou valí a víc to je a čím dál se to snaží všechny ty firmy automatizovat, nebo ty poskytovatele těch služeb. A je to přesně o tom už o té kreativní části strategii a práci na e-shopu, práci s maržema a to na pozadí. A to je šance, jak se potom nějakou formou jako prosadit, že to už není o tom mít totálně dokonale vylazenou kampaň na součástky, protože častokrát nám potom ty kampaně, tady ty vylazené na součástky fungují hůře, než ty, které dlouho fungují a učí se. Tak omlouváme se, teď nám to vypadlo na chvíli. Ondro, zajímají mě cookies. Jsou to nějaký tři, čtyři měsíce, co jsme k ní museli poměrně výrazně změnit přístup a museli jsme přenastavit to, co nabízíme vlastně uživatelům, co můžou odškrtnout, co si můžou na, svý, na tom webu nastavit a mm -hmm, podobně. Vlastně. Tak jak to ovlivnilo práci vás, marketérů? Hodně, naprosto upřímně hodně. Uh, Ovlivnilo to vše, hlavně to, že ty kampaně nějakou formou do těch cookies uh, byly naučeny, že mají nejsvětší 100% dát, předtím už byly samozřejmě nějaké ztráty, nebo to 100% to doměření, ale ty kampaně byly už naučení na nějaký jakoby, vývoj, třeba t, konkrétně třeba buklácký kampaně, ale i ty facebookové. Měli jsme naučený nějaké návratnosti, nějaké cíle a ty cíle to plnilo a nosilo. S tím, že v lednu přišla ta věc, o které jsme se bavili, většina e-shopů to začala nějakou formou nasazovat a tam, kde se to nasadilo, tak se stalo samozřejmě to, že ty data vypadly. Což měl za následek to, že ty kampaně, které byly nějakou formou naučený, tak najednou se chytly za hlavu, ježíš, já tu nemám objednávky, co mám sakra dělat a začaly buď to totálně zamrzávat, když se jich samozřejmě na nezačal okamžitě dělat, a prostě ten cíl nenosili. Takže v tu chvíli se spoustu těch kampaní muselo prostě vzít, a totálně od základu začí předělávat, protože jsme zjistili, že ty kampaně se nastaví potom nově, v tom novém stavu, který je, tak sám nám chytli mnohem lépe, než ty, který jsme ty starý začali nějakou formou převrtávat. Takže teďka de facto u velké části klientů se dělá jakoby mnohem více práce, ale musí se to prostě dostat do správného stavu, protože my to, vlastně my máme tu základní filozofii marketing výkonnostní má vydělávat, ne platit něco nějaké agentuře a kredity a tohle se musí prostě, musel se to od základu nějak předělat. Takže to je taková jako první věc. Samozřejmě remarketingy šly poměrně dolů, co se vám povídat, ale samozřejmě všechno je postaveno na těch remarketingách na základě cookies. Takže remarketing nebo nějaká retence, o které jsme se bavili už chvíli pomocí email marketingu nebo nějakých věcí, které nejsou úplně vázané s tím cookies, samozřejmě taky nějakou formou cesta, a která funguje velice, velice nějakou formou dobře. Chtěl jsem říct jednu věc, já pořád mluvím o Google a o Facebooku, ale třeba takový seznam se pere, nebo s se úplně nejlépe pere s těma kukinama, protože jak je to v rámci jakoby seznamu, seznam, když ty přijdeš, tak tam vyskočí na to velká ta velká lišta, že jo? A ty jsi tam jako Odklikává, že souhlasí s těma novými kukinama a oni díky tomu můžou sbírat mnohem víc dat, dosti dobrých. O nás jako náštěvnících a třeba na seznamu nám teďka obsahovky fungují mnohem lépe než na Google. De facto na Google ty obsahovky šly poměrně jako totálně do co se týče nějakých jakoby lepších cílení a třeba seznam je to úplně výborný. Um, to je, co se týče těch, jako jak to ovlivnilo tu práci, co se týče výkonu. Co se týče analytiky, No, to je zase další smutný povídání. Tak jak velkým máte propady? Plus minus. Tyjo, ale byl ten byl třeba 20%, 30%. A teď se to jako stabilizuje klepu na dřevo. Tenhle měsíc u větších klientů, i přes ten m, situaci na Ukrajině, jednoduše řečeno, tak funguje, tak se to srovnalo hodně ty kampaně se už naučily během těch dvou měsíců a navykli si na tu novou situaci, ale zase vracíme se k otázce zdražování. To taky mělo vliv. Samozřejmě ty kampaně se znovu naučovaly a takhle a ty kampaně teďka mají oproti třeba prosinci, nebo dově před cookies, číselně v, těch, těch, v tom nastavení mají horší nebo uh, a to řeknu správně, vyšší péno, ni nižší ROAS a tady ty věci. Ale samozřejmě my teďka klienty učíme to, že důležitý, že fakt věci nemáme doměřený. I když Analytics 4 se snaží hrát na to, že to doměří, tak moc jako to nemusí být vždycky pravda, protože prostě to Google nemá ještě pořádně hotový tu Analytics 4 a občas jako dělá, no to je jedno. A každopádně jde o tom, že my ty klienty, no celkově, říkáme e-shoperům, a e-shoper by měl nad tím tak samozřejmě přemýšlet, že by měl vyhodnocovat, kolik ho to marketing stál, kolik přinesl, jakou má marži. To je naprosto správně. Zároveň má, musí přemýšlet, jaký kanály jsou hluchý místa, kde pálí peníze a jaký kanály mu vydělávají. To samozřejmě je všechno správně nějakou formou. Ale my se třeba teďka snažíme dostat ty kanály nový, doměřovat pomocí věcí, které nejsou postaveny na základě cookies. Například na základě slevých kuponů. To je moc hezký jako ukazatel, protože když je třeba, dám příklad, nějaká kampaně typu obsahové, kde je nějaký slevý kupon, tak my jsme, dokonce jsme už teďka porovnávali, že větší tržby byly výrazně z těch slevých kuponů, jakoby kolik jako kuponů bylo použito na těch trbách, oproti tomu, co doměřil Analytics 3, Analytics 4 tam jako se trošičku blížil, ale byl to fakt pořád jako poměrně velký propad. A všeobecně přemýšlet, jen to řeknu, jak na jako všeobecně ty e-shopeři podle mě by měli přistupovat, říci, hele, mám marži plácnou průměrnou 30%. Chci, ať můj e-shop roste. Tu chvíli dám do marketingu 20% a 10% se nechá na provoz, na nebo na takový věci, samozřejmě to potom o tom objemu. A těch 20%, pokud já jako vyčerpám na 100%, dodržuje se růst nějakou formou, ano, ne. Jo? A už potom z toho vzniká nějaká logická diskuze nad tím, co se udělá dál. Samozřejmě potom, když my uvidíme, že máme doměřenou třetinu, no, dvě třetiny, dvě třetiny konverzí, třetina jde propadlišti kuky z dějin, tak tak jde o to, že si řekneme, hele, tak nejvíc plácnu prožral Facebook. Doměřil toho nejméně. Analytics, i když měří špatně, asi fakt reálně moc nepřenes. Zkusme ho na měsíc nevypnout, ale výrazně stáhnout. A ty kampaně nepřijdou o veškerou historii, protože Facebook je na tohle fakt hodně jako háklivý. Na to, když mu připravíme o tu jeho historii. A sledujeme, co se děje. A dokonce jsme u jednoho klienta s omylem přišli na to, že teďka v době Cookiesovej, že Facebook nějaká Berbank měl klient, jak teďka byl z Bank, jak měl problém s platbama a si se platby na Facebooku. Z Facebooku jsme měli tyjo, úplně horší PNO, nejméně prostě tržeb, doměření a říkali jsme si, že ten Facebook ten asi zařízneme. Facebook vypadl a všechny kanály propadly o 40 včetně organiku, direktu, PPC, všechno šíleným způsobem propadlo, úplně šíleným. A předtím ten Facebook vládl, ale teďka podle těch čísel bylo jasný, že, jako e, e, že už je přebytečný nějakou formou. A tady tam potvrdilo to, že... A pak jsme Facebook zapli. Sice to zase týden, 14 dní, než se trošičku jako získal nějaký těch počet eventů, kolik potřebuje. A ty tržby bohužel se nevrátily úplně, ale výrazně povyskočily nahoru. Takže i v dnešní době je to fakt víc o tom, už to podle mě nebude, a to říká i víc marketerů, co já jsem poslouchal podcasty, je povídání, ne o tom doměřovat do detailu každou kampaň, jak, jak je, výkonnostní, ale spíš sledovat celkově ten ekosystém toho marketingu, jestli to možná nazvat ekosystém celkově, jak to celé jako funguje navzájem a vše obecně jít za tím cílem rostu, nerostu, vyprodávám sklad a pracovat s tímhle tím způsobem. Yes. Ty jsi zmínil několik věcí o těch rostoucích nákladů od toho od velmi silné konkurence v podobě těch největších hráčů teď mm -hmm. po ty cookies a tak dále a tak dále. Co mají teda dělat menší firmy? Které nemají tak velký rozpočty a to jak na ty reklamy tak na zkušený, zkušený marketéry a mm -hmm. tak dále. Za mě uh, v tu chvíli, když si to člověk dělá sám, tak je spoustu studijních materiálů, kde se dá dosti dohledat o těch nových automatizovaných kampaní. Je to o tom si říct nějaký měsíční rozpočet, který do toho nějakou formu dám. Nějakou formu. buď to si to jednorázově od někoho nechat nastavit, nebo si to udělat sám a být velice jako důkladný, ne, že si na to sednu v sobotu o půl 11. v noci a za půl hodiny to udělám a doufám, že mi to změní jako celý e-shop. A za mě je takový dobrý mix. Google kampaně chytrý. Který prostě člověk si musí nastavit. Já jsem třeba dělal článek na našem univerzitu o tomhle, je dohledatelné i na internetu, své pomocí si je nějakou formou nastavit. Třeba ze stovku na den a nechat nějakou formou učit a čekat, než to nějakou formou. A uvidě... v tu chvíli, když ty kampaně nechá nějakou formou ten člověk běžet, mají dosti šanci se nějakou formou rozjet. To je první věc. Ať je prostě v tom dohledání nějakou formou, aspoň na tom Google. A k tomu samozřejmě se spolehnout. Nebo spoléhat a soustředit se na to, co jsme se bavili už před chvilkou. A to je ten nějakou formou, pardon, unikátní obsah a věci s tím spojený a jakoby s tou identitou. A samozřejmě zase, když prodá tu půlku toho internetu, nebo prodávat co půlka českého internetu, tak zkusit manuálně si hrát s tím pricingem. Třeba je na pár produktů, kde je největší marže a je to, hele, uh, já fakt nemám rád, když e-shopeři si říkají, hele, ta marketingová agentura, to jsou takový ty kouzlené skřídky, skříci, kterým dáš peníze, do na ten internet, tak moc, tak nás udělá, já vůbec nemusím na tom e-shopu dělat a jen balím objednávky. Tak to vůbec není samozřejmě. A tak nefungují ani ty reklamní systémy nějakou formu. Oni pořád potřebují, je to práce jako každá jiná, Nikdo musí prostě na tom e shopu dělat, udržovat správné produkty, mít vylazení prostě, ať tam nemá pitomosti, pracovat s cenou, přidávat produkty. A je to nějaký běh, který ten e musí dělat. A de facto takový jakoby schrnutí toho, co jako odděluje podle mě, podle mě, mezi uh, takový ty úspěšní a neúspěšní e -shopery. A to je takovou věc, kterou začínám pozorovat, no, začínám se uvědomovat až poslední třeba půl roku. Je to, jestli ten člověk na tom dělá nebo nedělá. A to zní jako úplně jako logický, ale na českém trhu je velký množství e shoperů který si to dali jako diverzifikaci, nebo řekli zaměstnancovi, ale udělej mi ten e-shop a nějakou dělej, když máš třetí volného úvazku a takhle. A třeba tají ty, a zároveň tady ty, který jsou, na tom nedělají, tak většinou s mnohem větší investicí do kreditu, udělají mnohem horší výsledky. Takže v tu chvíli, když ten jako člověk chce dělat ten e-shop, aby si mě říct, ale chci to dělat, musím se tomu věnovat, je to moje nějaká práce, aspoň na poluční úvazek. A když to nebudu dělat, tak budu uh, jen peníze agenturám, Google, Seznamu, Facebooku, všem kolem a ve výsledku budu spíš červený nule a ve výsledku mě to nebude ani bavit, naplňovat a poje to celý doháje, než oproti těm, kteří jsou prostě srdcaři a žoutím. Ondro, já ti děkuji za rozhovor, ať se vám daří, měj se hezky, čau. Jirko, děkuji, měj se krásně, ahoj.